Tak já vás vítám u Zapaříme společně se mnou s Dieslem a já vás vítám u hry Sins of Solar Empire, tedy vesmírné strategie, kdy už po třetí budeme začínat znova, protože když se podíváme na load game, tak vidíte, že tady mám trojku uloženou. Save game is from the an older version of Sins and cannot be loaded. Zná, že během toho, co já jsem měl nějakou pauzu od toho, tak se provedl asi nějaký update a nemůžu teďka nahrát ty nové staré safe, abych mohl pokračovat. Jo, já se netka vyberu, že budu teda z adventu, budu tam pan Rebel. A netka vysvětlím, co se bude dít dál. Budou hrát na velké mapě, fakt šíleně, 219 planet, to až se bude jednou zpravovat, to bude šílený. A máme tady protihráče, protože každý ve svým vlastním týmu. A já chci, aby tak zůstalo, to znamená, že všichni budou proti všem, tak je to nejlepší pro FFA, tedy Free Fall, tak všichni proti všem. A já budu jenom Advent Rebel, tyhle ty, zapneme si jenom Capitol Victory, to znamená, že mi dobiju hlavní planetu, tak to, tak to skončí. Dáme si Quick Start, ať to trošku urychlíme, dáme akce, dáme start, nebudeme to dál zdržovat. Takže, tak a už se to načetlo, žádný, Ježišmarja, já si nemůžu vyklikat, tady je Capital Ship a hnedka si dáme Progenitor Ship, tady hlavní lodičku, tady dáme Auto Exploring, tady tyhle si dva už nemusí stavit, protože jsme dali rychlý začátek, to znamená, že budova pro hlavní lodě, ta mateřské lodě už je vytvořená, taky všechny důly jsou obsazeny, takže to jsme si udělali. Teďka se pojďme na diplomaci, kdy vidíte, že jsem ze všema v nemilosti, jak tak vypadá, až tady ten vypadá celá v pohodě. Tady víte, že názory na mě, ono poprvé, když jsem to hrál, když jste se podíval na minulý díl, tak tam bylo to, že jsem vlastně prohrál diplomatickou porážkou, kdy asi jsem byl, mě opustil, když to řeknu blbě. No a tady víte, že názory jsou velice špatné. Pan výzkum netka první co, tak musíme do harmonii a nechat si vytvořit, kolonizovat planety. Já určitě předpokládám, že tuhle tu hru, jako tuhle tu, já se budu... Počkejte. Co? Jo, no logistic slots, a logistic capacity na maximum. Tak, lodi už nám cestují, což je hezké, dáme si zrychlit trošku čas, aspoň na dvojnásobek. A ten začátek je prostě bude hold nudnej, nebude se dít. Jak jsem říkal, já budu hrát za kamerou. A vlastně tím si ji pokusím. O, máme vulkanickou planetu tady. Plnou debilních lodí. O, a tři metalové krystaly. No, ty už skáč. O, tak tohle bude moc dobrá bitka. Už v prvním díle tady máme asteroid, takže já už zadáme si fregaty, dáme si vesel. Aspoň 6 veslí, prostě to nakombíme. A vlastně v... Ale co je toto? No, to asi není klikatelný, to nevadí. Tady taky koukám, že taky bude dost, no, dost zbytek. Takže hnedka už v volním díle budeme bojovat. Já se pokusím hrát docela dost za kamerou, občas udělám takový méně akční video, kdy... jo, počkejte, já jsem zadal žádný výzkumy. Ha, jsem zadal výzkum. Tak tady máme dva levely hnedka. A méně akční videa, kdy tady bude rozšiřování planet, budování flotily a nějaký ten výzkum prostě. A pokud se nám povede, nebo pokud, já budu hrát za kamerou tím stylem, že vždycky si přihlásím, třeba jak vám ukážu video. A tam bude prostě záznam, tam bude prostě bitka a takový věc, jako rozšířování. Já se o to pokusím, nic neslibuji, nevím, jak to bude vypadat a všechno. Uvidí se, opravdu se uvidí, já jsem sám zvědavý, jak to půjde, tady dáme maximum speeda. Nevím, proč ten letí zpátky, ale ta vulkanická planeta je plná asteroidů a já bych potřeboval spíš od každého trošku. Tak, co tady máme, tady je, co to je? Jsou nějaký piráti? Co? Počkej, to už skočilo?
Jo, tak tady máme dva asteroidy a dva asteroidy na metal, tady na kov a dva na ten. A jaká to je planeta? Dwarf planet, to znamená, že já ho můžu kolonizovat bez potřeby výzkumu jakéhokoliv toho. Takže označíme si naši flotilu, dáme stejný jumping a pojedeme sem. Teď víte, že to je, teď to někdo prostě jako kdyby vlastní, nebo já nevím, co to má být. Prostě jak říkám, ta hra je opravdu, někteří nám psali na dokumentu, že hru hráli třeba i od 20 od večer až po, já nevím, plácnu, prostě do 6 do rána. Je ta hra je nadlouho, je náročná, potom později, když máte několik výzkumů, tak víte, že mám zrychlený čas, ta planeta se bude kolonizovat taky určitě, ale já chci, nechci trpasličí planetu, já nechci nic jiného, tady zase asteroidsky, asteroidy. To jsem si, tam byl náhodný generátor, tady tohle v tom designu. Už jsem to uložilo, což je dobrá zpráva. A nyní přistoupíme teda k bitvě a potřebuji si tam dát bombardéry, protože ty budou mnohem podstatnější než cokoliv jiného. Tak. Tak a už nám fičí bitka, zapneme si kamera mode. A jo, to je pozadí pěkné. Moc dobrý. Moc, tyjo, moc dobrý. Tak, tady se nám, co je, se můžu hýbat nějak? No, co to? Jo, dobré, ale jako, myslím, že tady ta akce trošku trvá díl, to jest pravda. Tady jak jsou nachystaní ty veselí, ty vole, to je moc dobrý. Přímo výbor, oh. Což si myslím, že je dobré, tady tam se skončím velmi rychle. No. Co to, jo, Empire Ranking, aha, už to vidím, tak. Jednou z věcí určitě ten z té hry, která, ježiš, já se pomám vývojářskou firmu, ale určitě graficky, jak vidíte, detaily nejsou, protože ten z té hra je zaměřená spíš ve smyslu dobývání a jak vidíte, prostě ve smyslu dobývání a vybírání si správných planet, udělat taktické manévry a další, než co ty, jo, tam bojuješ, jo, než cokoliv, takže detaily lodí nejsou sice úplně velké, ale myslím si, že potom až ke konci, nebo až trošku rozjem třeba, já nevím, 10 planet, prostě plný rozjetých výzkum maximální, o, ty jsi nějaká, co, jo, to je bitevní věžka, aha, tak tady si boje na, o, má brško, pojď sem, tak, dobrá věžka, ne, oh, dobře, už to kosí ze všech stran, ne, jo, to jsou ty bombardéry moje, ano, vidíte, to jsou bombardéry, které jsou velice účinné oproti vůči budovám, věžím, mateřským lodím a fregatám, nebo křižníkům, a za to stíhací letouny by měly být určený pro boj s lehkýma, s lehkou lodí, no, já nevím, jak to mám definovat správně, ale myslím, že pozadí to úplně luxusní tady toto. Ovšem, nemůžu celou dobu se zaměřovat na boj a musím se proto odlepit od boje, vrátit se sem a doplnit stav Templou Harmony určitě další a zaplníme to úplně. Tady už víte, že už mám maximální výzkum a toto mě činí, co? More tactical structures, increase planet defense against orbital bombing. No, zatím myslím, že není potřeba to stavět. Tady jsou různý prostě šílený věci, Titan Foundry, jo. To prostě až bude Titan, tak to bude moc dobrý. Bude výborný doslovně a tak. A teď víte, materialismem, už jsme začali s kolonizací, jo, a asi už začnu i s výzkumem pro zvýšení efektivity těžby, protože ekonomicky jsme na trojice, ale co se týká vojenského, tak nic moc, ale Empireu, taky jsme jako v tom slabí. A vlastně takhle, to nějaká aliance, nebo podíváme se, počkejte.
Nevypadá, že by to jsou nějaký si malý impérium tady, které se tady snaží něco vyvodit, ale planeta už je nyní moje. A civilizační infrastructure musíme, protože tady někde to byl ten ekonomický přehled. Oj, tady myslím, ne? Ne, tady ne. A jo, takhle si to smíčíme, search. O, tady jsou nějaké nové věci. Scout chips. Jo, tak. Víte, že oni tady, co to je za planeta, tam jsme ještě třeba nebyli a tady, aha, oni asi byli zničený. To vůbec nevadí. Máme autosave číslo 2. A my jsme si tady obsadili tuhle trpasličí planetku. A tam automaticky už krystaly a tohle a fregatí blbůstky už tam všichni nacpeme. Výzkum na tohle a trpasličí je malá, ale není to úplně špatný a teďka tady máme Shield Regeneration, protože potřeba by ta loď co nic vydržela a jdeme dobývat hnedka další planetu. Máme strašně moc kreditu, já si myslím, že půjdeme na Piráty a zjistíme, že trh se aktuálně vyvíjí tímhle s tím stylem. Já musím snížíme speed, abych stíhal ten trh teď nějak vidět. Určitě si nakoupíme, sice jdou nahoru trošku, ale kreditu máme hábaděj. Tak sice neekonomicky, když to řeknu, neekonomicky. Jo, to vám taky chci ukázat. Toto je moc brutálka. Ne, pojď se, pojď. Tak. Moc dobrý, ne? Taký warp. O, tam jsou. Co to je? Pak. Tam je nějaká planeta. A tady je capital ship. Tak. To si myslím, že je moc dobrý. To je, ta loď mi připomíná strašně Eve, ale úplně nehorázným způsobem. Nevadí. Zapneme si zase, abych viděl. Au, tady vidíte, že tady je jakýsi hodně propletený tady ty. Že to asi budu každou planetu budu muset dobývat, což samozřejmě přidává na atraktivitě hry, kdy ono, teďka samozřejmě vidíte, on tam furt něco dělá a takové věci, ale to je ten blbý začátek, který já musím projít a potom, jakmile začnou prostě taktické věci, kdy já už budu mít hodně výzkumu prostě uděláno, tak úžasně to bude potřebovat, hlavně já jsem minule nenašel, no, teď to zase nemůžu najít. Tady někde jakýmsi způsobem je to přesvědčování. Teď někdo mi psal, jak se to jmenuje, já se na to nemůžu vzpomenout, to je špatné, ale určitě tady někde existují, zaprvé tady tohle, tady cestování pomocí wormholu a dalších. Prostě tady je strašně moc výzkumu a jo, toto Unity. Unity tohle, takže já si to dám hnedka na výzkum, protože to tady začnu produkovat místo toho, abych tady bojoval, tak Ježiši Kriste, o, moc dobrý, moc dobrý, moc hodně lidí, vidíte se těch minát, ty jsou stíhači a tady Ghost Defense Platform, to jsou věže všude, no, moje loď, jak vidíte, má ještě furt dost dostatečně šilu, tady taky, já si myslím, že tuhle bitku určitě 100% vyhraju, a i kdybych nemusel, tady ten stavoť už, nevíte, že už přišla o štíty, sice tam zobrazují nějaké, teď se to moc a už tam nejsou, ty vole, co to je? Počkej, tak to zaměříme všechno a dáme na tuhle lodičku, protože tohle vypadá, no to už je jiná liga. O, jsou dvě dokonce, o sakra. No tohle říkám už pořádná bitka teda, jo. To už, ještě já se zkusím co nejsi tady zazoomovat. Moc zoomovat s tím jako, že nejde teda, ale víte, co to jsou rakety, které prostě víte, že hlavní loci drží a tady tyhle ty moje taky, takže já si myslím, že bitka je to určitě slušná a jediné, co mě tam v tom vadí, že oni mají podporu tady z těch, co to je vůbec? Nemůžu přijít na to, nemůžu na to teďka přijít, ale úžasný. Myslím, že souboj
Já si myslím, že se vám musí líbit, jako není to určitě, nepatří to mezi ty zlé stránky tam z té hry, ono později na to přijdete, jak tu hru správně hrát. A já určitě na to přijdu taky časem, to se nebojte. Jo, teď je totiž výzkum, tak já urychlím čas. Nebudu to tady zdržovat, prostě regulérně. Víte, že moje lodě už pomalu umírají, ale mám takový dojem, že tuhle bitku, jak jsem si myslel, že vyhrajeme, tak spíše prohrajeme, protože lodí tady příliš mnoho. A já si myslím, že musím zavolat ústup teda. Bohužel jsme tuhle tu bitvu prohráli, teda jak víte, že jsem urychlil trošku čas, tak to šlo nádherně vidět. Ale víte, že všechny veselí chcíplí a oni tam mají, tady ty dělá určitě to pomáhá, jo. Ta loď už se chystá na skok, což doufám, že už bude. A přišla, má dost shieldů v kopru. Není to zrovna to nejlepší, co... Je, ona mi unikla, já si myslím, že to bylo... Oh! Tam jich chcípá moje poslední loď, můj poslední vesel. No tak, tahle bitka se nevydařila. To nevadí, to samozřejmě nic nemění na tom... Na tom, abych nepostupoval teda ve templovku. Unity Introduction, to znamená, že musím dělat výzkum. A to je Unity Introduction. A, to je tohle, on se zrovna dělá ten výzkum, tak rychle speed. Urychlíme. A dáme si stavbičku. A jo, dobrý, jsem dobře, já jsem se ujišťoval, kde jsem. A kam bych to měl umístit? Teďka zase zrychlíme, za chvilku by měla dorazit moje loď. Kde pak je? Jo, je, dobrý, už letí, dobré. Tak, teďka dáme Unity Interaction, tak už se staví, už nabývá. O, piráti že vyrazili, ne? O, ho, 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 počkejte, jestli nějak něco událo. O, pozor. Metal, levný metal, takže teďka koupíme hromadu metalu. Mám teďka nádherně to, ale... Control the offer of this value percentage of code going to market price. Low price will undercut other players. Jo, takhle. Já nabízím suroviny a to jasňačka. Tak, Unity už šíření mé víry pokračuje a já si myslím, že pro toto video, kdy jsem vám oznámil začátek, ukázal bitku, zažil bohužel i prohru, tak si myslím, že není to špatné, jako určitě se dostaneme dál a nebude určitě problémy žádné s... zábavnosti, protože to je začátek, se musí překousnout a pak už to půjde. Si myslíte vidět, že už jsem začal dobývat planety a je jich tu docela dost, máme tady, já si myslím, že když tohle co si obsadíme, jo, tak všichni ty planety v tohle kolem slunce Skara, tak bude na to ekonomické, jak dobře, že si budeme moci dovolit velké flotily, které nám pomůžou k dobití celého známého vesmíru. Hohoho. No, já bych se pro tento díl s vámi rozloučil a jak jsem říkal, ozvu se, až tady budu mít trošku více toho rozjetýho. Zatím se tam mějte, děkuji, že jste se podívali a očekávajte další díl. Zatím se mějte.